Rok 1974. V tomto roce v dubnu vyšel první román světoznámého autora Stephena Kinga s názvem Carrie. Švédská skupina ABBA vyhrála s písní Waterloo Eurovision Song a nastartovala tak svou hvězdnou kariéru, kterou ukončila až muzikálem Mamma Mia. 8. srpna odstoupil v souvislosti s aférou Watergate americký prezident Richard Nixon. A 20. listopadu 1974 přímo při vystoupení skolaboval na jevišti bubeník skupiny The Who, Keith Moon, a zbývající tři písničky za bicími odehrál 19-letý Scott Halpin, fanoušek, kterého zbytek The Who vyvolal z publika. Co se Československa týká, tak 9. května 1974 byl v Praze zahájen provoz metra linky C mezi Kačerovem a Sokolskou, což je dneska stanice Florence. A tady dodám, že Brno samozřejmě nezahálí své dva tunely, už jsme otevřeli minulý rok, akorát my v tom neděláme bordel, my se držíme plánu a těmi tunely nám nejezdí speciální vlakové soupravy, ale tramvaje. Rok 1999. K 1. lednu 11 zemí Evropské unie přijalo jednotnou evropskou měnu euro. Mezinárodní astronomická unie se dohodla, že bude bez dalších řečí považovat Pluto za planetu. Poznámka pod čarou, vydrželo jim to 7 let roku 2006. Tento titul planety Pluto zase ztratilo. V říjnu na tiskové konferenci National Geographic byl oznámen objev dinosaura rodu Archaeoraptor, který měl být chybějícím článkem mezi dinosaury a ptáky. Později se ovšem ukázalo, že šlo o padělek a to jaksi vyvolalo velký skandál mezi paleontology. Česká republika roku 1999 vstoupila společně s Maďarskem a Polskem do NATO. No a taková soukromá poznámka, roku 1999 jsem jako žák základní školy, konkrétně 7. třídy, vyhrál krajské kolo klavírní soutěže. Vzhledem k tomu, že celostátní kolo se konalo už roku 2000, tak nás výsledky dál zajímat nemusí. No a co mají tyto dva roky společné? Představte si, že na lékařské fakultě Masarykovy univerzity v Brně roku 1974 a roku 1999 absolvovali dva z nejsympatičtějších ročníků budoucích lékařů, které se tu dnes setkávají u příležitosti dne absolventů, aby si promoce zopakovali. Tentokrát ovšem s přízviskem stříbrné a zlaté. Pane rektore, pane děkane, paní proděkanko, vážení členové akademické obce a v neposlední řadě vážení absolventi, přeji vám krásné dopoledne. Je mi ctí vás přivítat zde v aule univerzitního kampusu Masarykovy univerzity. Nemůže to být náhodou, že tak významné jubileum vašeho absolutoria připadá i na rok, kdy si Masarykova univerzita a s ní lékařská fakulta připomíná 105. výročí svého založení. I to je důvod, abychom to tu dneska pořádně oslavili, abychom zavzpomínali na staré časy, abychom pořádně probrali přítomnost a možná společně nakoukli i pod pokličku budoucnosti na to, co nás ještě čeká. Mým úkolem je vás dnešním programem provést a seznámit, takže se budeme potkávat celý den. No a co nás tedy čeká a nemine? Dopoledne je, jak už jsem zmiňoval, ve znamení již avizovaných stříbrných a zlatých promocí a také doprovodného programu. Po tomto programu následuje krátká pauza, abyste se mohli občerstvit a nabrat síly mezi 12. a 12:15. Od 12:15 už si vás potom přeberou průvodci, kteří s vámi, kteří budete chtít, vyrazí do takzvaného SIMu, tedy simulačního centra, aby vám to tam všem ukázali. Ti z vás, kteří nechtějí, můžete se rovnou přemístit do takzvaného KUKu, tedy knihovny univerzitního kampusu, který bude otevřený už od 11 hodin. No a tam na vás čeká nejenom občerstvení, ale je tam například
výstava děl našich studentů, jsou tam stánky studentských spolků nebo univerzity třetího věku, také výstava ke 105. výročí Masarykovy univerzity a lékařské fakulty. Odpolední program na tomto místě začíná přesně ve 2 hodiny. Těšit se můžete na přednášku pana profesora Duška, také na již zmiňovanou cymbálovou muziku, no a samozřejmě na to občerstvení, které obstaralo bistro Patizón. Jak sami vidíte, dnešní den je opravdu nabitý, hlavně ten program, tak nebudeme zbytečně zdržovat a pojďme na to. Já v tuto chvíli přenechám toto místo rektorovi Masarykovy univerzity, taktéž absolventovi naší fakulty, panu profesorovi Martinu Barešovi. Spektábily zvážený pane děkane, honorábily zvážená paní proděkanko, honorábilé zvážení páni proděkani, paní proděkanky, kolegyně a kolegové, milí absolventi a absolventky naší společné alma mater, a to nejen tedy Masarykovy univerzity, ale i lékařské fakulty, která je z historii Masarykovy univerzity spjata už 105 let, protože sami víte, že lékařská fakulta patří mezi zakládající fakulty naší univerzity, která nyní čítá 10 fakult, 2 vysokoškolské ústavy, více než nebo zhruba 40 tisíc osob, studentů plus zaměstnanců. A já mám opravdu velkou radost, že zde mohu v tento významný den, kdy trošku vzpomínáte, co se dělo, možná trošku i poznáváte univerzitní kampus, kde je hlavní sídlo nyní lékařské fakulty a celé řadě jejich ústavů a dalších zařízení, která budete mít možnost společně si prohlédnout. Myslím si, že kolega tady, moderátor, krásně uvedl nás i do té historie, a ačkoliv ta historie se možná zdá příliš vzdálená, ať již 50 či 25 let, tak s jistotou každý z nás se ten daný okamžik posunul, nebo respektive posunul do toho daného okamžiku, ať již roku 1974 či 1999. A alespoň, já teda rok 1974 si pamatuju matně, protože jsem byl 5,5 lety zhruba v té době, kdy jste absolvovali, ale rok 99 je poměrně nebo velmi čerstvý a vlastně to uteklo strašně rychle. A o to více bychom měli společenství Masarykovy univerzity, společenství lékařské fakulty pěstovat, protože Masarykova univerzita není o těch krásných budovách, opravdu o velmi moderním kampusu se zázemím, které opravdu může sloužit jako vzor pro celou řadu univerzit, které třeba v mezinárodních srovnáváních jsou nad námi, ale je především o lidech. A to o studentech, studentkách, o pracovnicích napříč naší univerzitou, a to nejenom akademických, vědeckých, ale zdůraznil bych jich administrativy, protože bez níž se neposuneme. No a je to o absolventech a absolventkách, protože ti jsou těmi, řekl bych, živými pochodněmi, které ukazují cestu těm budoucím uchazečům a uchazečkám. A když k tomu přidám specifikum, respektive privilegium, které jako lékaři, respektive zdravotničtí pracovníci máme, že se staráme o to jedno z nejcennějších, co vůbec člověk má, o lidské zdraví, o životy. A když si tady můžeme, doufám, budeme i sdílet nějaké osobní příběhy, tak o to větší hrdostí v tento den, jsem rád, že zde mohu být s vámi. A já bych jenom s dovolením zmínil nejenom, že se krásně potkalo 105. výročí, 50. výročí, 25. výročí, ale co si více přát se takto potkat v pátek, krásný první letní den, který je plný sluníčka. Takže ještě jednou já vám děkuji za velice milé pozvání, kterého si nesmírně vážím. Popřál bych vám nejen, abyste si užili tento slavnostní den, ale abyste se svou
Masarykovou univerzitou a její lékařskou fakultou byli nadále propojeni, protože to je to, co dělá naši univerzitu univerzitou. A myslím si, že jste takovým živým i příkladem toho, o čem hovořil Tomáš Garrigue Masaryk. My dnes v té společnosti, která je opravdu mnohavrstevná a vidíme, že nejvíce se objevují různě v médiích, různé senzace a tak dále, ale my všichni, troufám si tam zařadit i sebe, přepracuji na, jako neurolog, naplňujeme to masarykovské, že svět se kultivuje prací, prací drobnou a prací každodenní. Děkuji vám za pozornost, užijte si tento den a buďme všichni zdraví. Děkuji. Já děkuji panu rektorovi za jeho úvodní slova a nyní mi dovolte, abych vyzval děkana lékařské fakulty, pana profesora Martina Repka. Vaše magnificence, pane rektore, honorabilis, paní proděkanky, páni proděkani, vážení a milí hosté, absolventky a absolventi naší univerzity. Je to opravdu krásný den a já moc děkuju panu rektorovi za nádherná slova, která k nám tady pronesl. On v podstatě shrnul to nejpodstatnější, čeho si vlastně na univerzitě vážíme. My máme teď to obrovské privilegium na univerzitě, že máme rektora z našich řad, což je vždycky dobré a vždycky to značí to, že i ta lékařská fakulta má to svoje pevné místo a výsostní místo v mnoha případech v rámci naší univerzity. A jsme zakládající fakultu a velmi si toho vážíme a za tu dobu, kterou jsme prošli společně, za těch 105 let, část toho jsme prošli společně, část prošli ti, kdo byli před námi, tak vidíme, jak se obrovským způsobem posunula celá nejenom univerzita, ale vlastně i ta společnost, ve které se pohybujeme. Pan rektor krásně zmínil, že se dostáváme do úplně jiných prostor, než v jakých jste byli zvyklí. Já i pan rektor jsme absolventi, kteří zažili Komenského náměstí. A vy pravděpodobně jste zažili ještě spoustu budov dalších, které už dnes lékařská fakulta nemá. Na druhou stranu lékařská fakulta získává na obrovských nádherných prostorech právě v tomto kampusu, který je opravdu velmi moderní a velmi, velmi dobře nastavený. Ono se to mimo jiné odráží i v zájmu studentů o lékařskou fakultu, který nesmírně narůstá v čase a myslím si, že jednak narůstá proto, že se ti studenti rádi přesouvají do takovýchto skvělých moderních prostor, ale současně je to i o tom, že dostávají excelentní vzdělávání, které poskytují i mnozí z vás. Vidím mezi vašimi řady mnoho pedagogů, kteří pokračují v té krásné linii našich vyučujících a pedagogů na lékařské fakultě. Ale je potřeba říct, že historie se nevztahuje jenom k té lékařské fakultě jako takové, ale historie brněnské lékařské školy se vztahuje i na ty, kteří poskytují tu zdravotní péči. A vůbec bych to už nechtěl ani omezit na poskytování lékařské péče, ale máme obrovsky rozvinuté programy nelékařských vzdělávacích programů a to je velmi důležité si uvědomit v dnešní době, že nejenom lékaři, ale veškerý zdravotnický personál, včetně nelékařů, je to, co drží tuto společnost nad vodou. Dneska budete mít krásnou příležitost si znovu poslechnout, někteří z vás znovu, někteří z vás poprvé, přednášku pana profesora Duška. Nebuďte z toho pesimističtí úplně, protože pan profesor dovede nádherně přednášet a ukáže vám data, která nejsou úplně zřejmě tím optimismem do naší společnosti, do budoucna. A v té souvislosti bych chtěl říct, že navazujeme vlastně tímto setkáním na setkání, které proběhlo už minulý rok a v předminulém roce univerzita pořádala setkání s absolventy lékařské fakulty. A v tom minulém roce
Už bylo úžasné pozorovat, že v těch zlatých promocích minimálně třetina z vás byla stále ještě aktivní v naší poskytování té léčebné péče, což je na jednu stranu fantastické a za to patří obrovský dík, hlavně teď se musím obracet na to 50-leté výročí. Na druhou stranu to je taky určitý obrázek našeho zdravotnictví a potřeby toho, aby se to zdravotnictví dále posouvalo v tom vzdělávání. V dnešní době čelíme spoustě různých problémů s tím, jakým způsobem vlastně vychovávat tu novou generaci. Mohu vás ubezpečit, že ta nová generace je zase už úplně jiná, než jsme byli my a než jste byli vy, ale věřím tomu, že i ta nová generace jsou ti, kteří nás jednou budou léčit a ti, kteří přinášejí obrovskou kvalitu do naší léčebné péče. A to je základní úkol naší lékařské fakulty, podílet se na výchově a výuce této nové generace, podílet se na nových vědecko-výzkumných poznacích, není to zdaleka jenom o výuce jako takové, ale o vědě a výzkumu. A v neposlední řadě bych rád zmínil to, že lékařská fakulta se významným způsobem podílí na společenské roli v naší společnosti. Neseme určitou kvalitu, určitý pohled na to, jakým způsobem by ta společnost se měla vyvíjet a rozvíjet. A já jsem opravdu velmi šťastný, že jste si našli čas mezi nás dnes přijít. Věřím tomu, že to pro vás bude sice v novém prostředí, protože jsme v něm nikdo z nás nebyl graduován, ale v novém prostředí si znovu zrekapitulujeme to, čím jsme prošli během našeho vzdělávání, během toho, jakým způsobem jsme mohli být připraveni pro naše budoucí povolání. Přeji vám, aby se vám dnešní den vydařil, abyste byli s námi šťastní a spokojení a ještě jednou velmi, velmi děkuji za to, nejenom, že jste dnes přišli, ale že jste poskytli této společnosti svoji vlastní službu v tom, čemu říkáme pomáhající profese a to jsme my. Takže přeji vám krásný den, těším se na průběžné setkávání s vámi během tohoto dne a užijte si to. A děkuji, že jste přišli. To byl děkan Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, pan profesor Martin Repko. Když už jsem v úvodu mluvil a mluvili o tom i pan rektor, i pan děkan, o těch významných letech, tak opět musím zmínit, že nemůže být náhodou, že vaše výročí a výročí Masarykovy univerzity a Lékařské fakulty připadá na stejný rok, jako je rok české hudby, kdy si připomínáme narození jednoho z největších českých skladatelů, 200. výročí Bedřicha Smetany. A na něj zavzpomínáme i v následujícím hudebním čísle. Přivítejte prosím duo Primavera, Hanu Jasanskou a Julii Hrivíkovou a ty vám k poslechu zahrají druhé Andantino z hudebního cyklu Bedřicha Smetany z domoviny.
To byly Hana Jasanská a Julie Hrivíková, aneb duo Primavera. Jejich hudební vystoupení nás pomaličku, ale jistě přesunulo k tomu, proč tu jsme, tedy k předávání pamětních listů. A své promoce si v tuto chvíli zopakuje ročník 1999. Čekají nás tedy promoce stříbrné.
Pamětní listy budou předávat děkan lékařské fakulty Masarykovy univerzity, pan profesor Martin Repko, přednosta ortopedické kliniky fakultní nemocnice Brno, a paní profesorka Eva Brichtová, proděkanka pro záležitosti studentů a vnější vztahy lékařské fakulty Masarykovy univerzity, zástupkyně přednosty neurochirurgické kliniky fakultní nemocnice u svaté Anny. Přihlížet budou pan docent Josef Tomandl, předseda akademického senátu, profesorka Lidie Izakovičová-Holá, proděkanka pro zubní lékařství, a pak paní profesorka Andrea Pokorná, proděkanka pro nelékařské studijní programy a informační technologie. No a poslední, pan doktor Michal Koščík, proděkan pro personální záležitosti, vnitřní organizaci a legislativu. Pane děkane, paní proděkanko. A první si pro svůj pamětní list přijde paní doktorka Štěpánka Bibrová. Já ještě bych tady přivítal pana proděkana, pana profesora Zdeňka Kalu, který je proděkanem pro kvalifikační rozvoj a přednostou chirurgické kliniky fakultní nemocnice Brno. Vítej, Zdeňku. Tak tedy první paní doktorka Štěpánka Bibrová. Paní doktorka se v současnosti specializuje na dětskou chirurgii a chirurgii ruky. Jelikož však ráda přijímá nové výzvy, kromě lékařské fakulty vystudovala také právnickou fakultu a zabývá se zdravotnickým právem. Jako druhá si pro svůj pamětní list přijde paní doktorka Dana Bučková. První roky po promoci zůstala doktorka Bučková na fakultě na Ústavu patologické fyziologie, kde získala titul PhD. V letech 2007 a 60 se věnovala výzkumu na Ústavu živočišné fyziologie a genetiky Akademie věd. Magistra Romana Císařová. Po absolvování zdravotních věd na lékařské fakultě vystudovala ještě speciální pedagogiku v Olomouci. Tato kombinace ji přivedla k práci s dětmi se zdravotním postižením. Paní doktorka Lenka Číšecká. Na startu své kariéry zamířila na interní oddělení nemocnice Moravská Třebová. Úspěšně složila atestační zkoušky z vnitřního lékařství a později pracovala v léčebně dlouhodobě nemocných. Paní doktorka Ivana Dragonety. Po promoci si dodělala atestace z neurologie a všeobecného lékařství. Přestože žije v Brně, provozuje soukromou ambulanci praktického lékařství ve Znojmě a pomáhá s pohotovostními službami na neurologii v nemocnici v Třebíči. Paní doktorka Petra Eclerová. Po promoci přijala práci na krajské hygienické stanici, co by epidemioložka. Za sebou má atestační zkoušku z hygieny a epidemiologie a dnes na krajské hygienické stanici vede oddělení hygieny zdravotnických zařízení. Paní doktorka Miriam Faltýnková. Jako čerstvá absolventka začala doktorka Faltýnková pracovat na interním oddělení nemocnice Tišnov, poté v nemocnici Milosrdných bratří v Brně. Paní bakalářka Jitka Foukalová. Absolventka studijního programu fyzioterapie, bakalářka Foukalová, svému oboru zůstala věrná od studií až dosud. Paní doktorka Jana Halasová. Po studiích zamířila na neurologické oddělení nemocnice Vyškov, kde pracuje dosud. Paní bakalářka Petra Janštová.
Od ukončení studia pracuje jako fyzioterapeutka v městské nemocnici ve Slavičíně na oddělení následné péče a ambulanci. Paní doktorka Ludmila Jordánková. Po promoci nastoupila na hematologicko-transfuzní oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně, odkud její kroky vedly dále do Kroměříže a Uherského Hradiště. Paní doktorka Marie Kadlecová. Po studiích pracovala několik let na gastroenterologické klinice Fakultní nemocnice Brno, odkud zamířila na kliniku plicní a jako odborná asistentka působila též na klinice pracovního lékařství Fakultní nemocnice u svaté Anny. Pan doktor Václav Kališ. Osudovým oborem se mu stala chirurgie, ať už se jí věnoval na druhé chirurgické klinice Fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně, nebo ve Fakultní nemocnici Brno, nebo v Německu, kde strávil celkem 3 roky. Paní doktorka Jitka Kandrnálová. Po promoci nastoupila na dětské a záhy na novorozenecké oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Po úspěšné atestaci z pediatrie a z neonatologie pracovala 13 let na novorozeneckém oddělení. Paní doktorka Gabriela Krejstová. Po absolvování fakulty nastoupila na neurologické oddělení nemocnice Prostějov. Roku 2013 byla jmenována primářkou tohoto oddělení. Pan docent Jan Maláska. Docent Maláska pracuje na klinice dětské anesteziologie a na druhé anesteziologicko-resuscitačním oddělení Fakultní nemocnice Brno. Pan doktor Petr Malenka. Většinu svého profesního života strávil na klinice pracovního lékařství Fakultní nemocnice u svaté Anny. Od roku 2016 byl zástupcem přednosty, dnes je sám přednostou. Paní doktorka Michaela Matúšová po studiích zamířila do Zlínského kraje a už 1/4 století se stará o pacienty jako praktická lékařka. Přítomna není. Pan doktor David Molín je přítomen. Po promoci složil atestaci z dermatovenerologie a jeho působištěm se stalo kožní oddělení nejdříve nemocnice ve Znojmě, poté v Třebíči. Pan doktor Jiří Navrátil. Doktor Navrátil po promoci nastoupil do vojenské nemocnice Brno, kde vstoupil do armády a specializoval se v oboru ortopedie a traumatologie pohybového aparátu. Přítomna není ani paní doktorka Eva Nováková, která se dostala na interní oddělení nemocnice ve Frýdku Místku hned po promoci. A další je pan doktor Petr Novobilský. Ani ten není přítomen. Už bezmála 1/4 století se věnuje ortopedii a traumatologii. Paní bakalářka Eva Onderková. Pracuje od roku 1999 jako fyzioterapeutka v ambulantní praxi. V současné době vede tým fyzioterapeutů v soukromé ambulanci rehabilitace v Třebíči. Paní bakalářka Ivana Suková. Po absolvování studijního programu fyzioterapie odjela na půlroční stáž do zahraničí, aby po návratu začala pracovat v soukromé rehabilitační ambulanci, ve které strávila 10 let. Paní bakalářka Petra Šindelková. Má na lékařské fakultě vystudovanou fyzioterapii a pacientům jako fyzioterapeutka pomáhá v soukromé ambulanci rehabilitace v Bohumíně, kde rovněž žije.
A poslední, kdo si převezme pamětní list stříbrných promocí, je paní bakalářka Markéta Zapletalová, absolventka bakalářského studijního programu fyzioterapie. Pracovala nejdříve v dětské léčebně v Luhačovicích, poté 10 let v ambulantní rehabilitaci. Máme za sebou předání pamětních listů stříbrných promocí a nyní pro odlehčení vyzvu opět duo Primavera, aby nám zpestřili náš program dalším hudebním číslem, tentokrát od Edvarda Elgara, romance pro housle a klavír e-moll.
A na lehce melancholické vlně jsme se pomaličku dostali k předávání pamětních listů promocí zlatých. Pane děkane, paní proděkanko, první, kdo si půjde vyzvednout pamětní list, je paní doktorka Ilona Binková. Po promoci následovala manžela do Trenčína, kde pracovala na interním a plicním oddělení. Po návratu do Brna se přes dětskou plicní ambulanci dostala až do plicního sanatoria v Babicích nad Svitavou, kde nakonec pracovala i jako primářka. Pan doktor Stanislav Boček má dvě profesní konstanty, chirurgii a Vyškov. Své dlouholeté působení ve zdravotnictví shrnul stručně a jasně. Po promoci jsem nastoupil na chirurgické oddělení nemocnice Vyškov, kde pracuji doposud. Pan doktor Josef Daněk po absolutoriu atestoval z interního lékařství a o málo později i z gastroenterologie. Do roku 1994 pracoval v nemocnici v Uherském Hradišti jako gastroenterologický ordinář. Pan doktor Tomáš Debev. Svoji kariéru shrnuje jedinou větou: 48 let práce praktického lékaře. Pan primář Alfred Dér. Zasvětil svůj život gynekologii a postupně vystřídal pracoviště na klinice na obilním trhu v Brně, ve fakultní nemocnici Brno a na Masarykově onkologickém ústavu, kde byl od roku 2000 přednostou oddělení gynekologické onkologie. Paní doktorka Jindřiška Dérová celý život sloužila na zdravotním středisku v Ořechově, které zrenovovala, a stará se tu už o pátou generaci pacientů. Pan doktor Jaroslav Foltín po studiích krátce působil ve Vyškově a ve Strakonicích. Po vojně si však začal plnit svůj chirurgický sen v nemocnici v Brně na Drobného, kde s výjimkou jednoleté stáže na kardiochirurgii ve fakultní nemocnici u svaté Anny působí nepřetržitě dodnes. Paní doktorka Eva Dezortová svůj čas zprvu dělila mezi nemocnici Boskovice, kde pracovala ona, a mezi Brno, kde v dětské nemocnici pracoval její manžel. Po mateřské dovolené nastoupila na brněnskou polikliniku Zahradníkova. Paní doktorka Iva Filová od promoce v roce 1974 pracovala na druhé ženské klinice KUNZ Brno. V letech 1994 až 2015 byla vedoucí gynekologického oddělení a pracoviště. Pan doktor Jaromír Havlásek. Promoce otevřela panu doktorovi svět očního lékařství a nastoupil po ní na oční oddělení nemocnice Jihlava, kde pracoval po složení atestace druhého stupně od roku 1983 jako zástupce primáře. Pan profesor Miroslav Hirt. Už ve třetím ročníku profesor Hirt začal pracovat na patologii brněnské svatoanenské nemocnice a patologii se nakonec věnoval 19 let. Paní doktorka Věra Hlobilová
Po studiích se vrátila do rodné Kroměříže, kde nastoupila na dětské oddělení tamní nemocnice. Tam také složila atestaci z pediatrie, aby po mateřské dovolené získala místo v dětském středisku v Bystřici pod Hostýnem. Paní doktorka Eva Hortvíková zasvětila profesní dráhu ženám, nejprve na gynekologicko-porodním oddělení nemocnice Valtice, od roku 1981 coby obvodní gynekoložka obsluhující 5 různých ordinací. Paní doktorka Jitka Hrdinová. Jako absolventka pediatrického směru nastoupila doktorka Hrdinová na dětské oddělení nemocnice Znojmo, kde se po atestaci přesunula na oddělení pro novorozence. Paní doktorka Irena Chlebková. Stále činná doktorka pracuje jako uroložka na poliklinice Zahradníkova v Brně. Z důvodu zahraniční cesty se nemůže ovšem slavnostní promoce zúčastnit. Pan doktor František Jagoš. Ani ten není přítomen, je to světoběžník. Má to tu napsané. Pan doktor Zdeněk Jelínek. Jako absolvent pediatrické větve začal doktor Jelínek v léčebně dlouhodobě nemocných v Letovicích. Po vojně nastoupil v Brně na druhou dětskou kliniku, později působil na oddělení dětské kardiologie. Pan doktor Milan Ježek. Městská nemocnice na Vyfejdách a urologické oddělení se stalo pro pana doktora prvním pracovištěm po úspěšné promoci. Pak se stala jeho vyvolenou otorinolaryngologie ve Znojemské nemocnici. Už jsem se bál. Už jsem se bál, že otorinolaryngologie tady dnes nebude. Teď je pan doktor Josef Kazda. Opatroníš vás poprosím, pane doktore? Pan doktor Josef Kazda je přítomen? Není. Po absolutoriu působil na katedře patologické fyziologie. Paní doktorka Hana Kazdová. Po promoci složila i úspěšně atestační zkoušky prvního a druhého stupně z pediatrie. Svému oboru se věnovala 35 let na dětském oddělení nemocnice Vsetín. Pan doktor Karel Kobiersky. Svou kariéru začal na interním oddělení nemocnice v Ostravě, odkud se přesunul do pražských Davic, kde působil jako praktický lékař. Paní doktorka Marie Košuličová. Po promoci nastoupila na dětské oddělení nemocnice Hustopeče. V jejím životopise najdeme také pozici vrchní rady na Ministerstvu zdravotnictví České republiky či ředitelku sekretariátu tamtéž. Paní doktorka Karla Kozelská. Kariéra její se nejprve váže k nemocnici Hustopeče, po atestaci se však usadila v Brně, kde pracovala jako praktická dětská lékařka na poliklinice u pošty. Pan doktor Jaroslav Krejzla. Prvním působištěm doktora Krejzly bylo anesteziologicko-resuscitační oddělení nemocnice Znojmo. Tam se vrátil i po absolvování povinné vojenské služby. Paní doktorka Alena Krejzlová.
Profesní start pro doktorku Krejzlovou představovalo onkologické oddělení nemocnice Znojmo. Přes infekční oddělení kroky vedly na internu, aby po mateřské dovolené nastoupila jako závodní lékařka v keramických závodech Znojmo. Paní doktorka Jana Kučerová. Profesní kariéru zahájila v nemocnici u svaté Anny na Pekařské na tamním neurologickém oddělení. Pan doktor Vladimír Ludka bohužel přítomen není. Dodám, že svou profesní dráhu věnoval chirurgii. Pan primář Jan Machač. Ani ten přítomen není. Pro doktora Machače se stal profesní náplní obor gynekologie a porodnictví. Pan doktor Jaroslav Malášek. Po promoci nastoupil na otorinolaryngologii Vojenské nemocnice Brno. Postupně složil atestaci prvního a druhého stupně z audiologie. Paní doktorka Zdeňka Malášková. Během 47 let aktivní kariéry pomáhla pacientům v plicním sanatoriu v Babicích na Svitavsku a 15 let v interní ambulanci v Brně na ulici Gorkého. Paní doktorka Alena Mertová. Po absolutoriu začala doktorka Mertová pracovat v Priznicových lázních v Jeseníku jako rehabilitační lékařka. Stejnou funkci později 16 let vykonávala také v Karlových Varech, odkud následovala manžela do Prahy. Paní doktorka Marie Nečasová. Po promoci pečovala o malé pacienty na dětském oddělení nemocnice v Moravské Třebové, kde se po atestaci druhého stupně posunula do funkce primářky. Od roku 2000 pracuje na dětském oddělení Svitavské nemocnice. Paní doktorka Anděla Nerudová. Po studiích zamířila jako pediatrička do Liptovského Mikuláše, kde působila v novorozeneckém na novorozeneckém oddělení pro nedonošené děti. Na Slovensku složila první atestaci z pediatrie a, jak říká, byla robotník na poli páně sloužící z lásky. Pan doktor Jaroslav Petr. Profesní činorodost doktora Petra odstartovaly atestace prvního a druhého stupně z urologie a ze sociálního lékařství a organizace zdravotnictví. Mezi jeho největší úspěchy patří projekt Nové lázeňské instituce Centra pro podporu zdraví, uskutečněný v roce 2001. Pan doktor Jan Pikolon, ten přítomen není, dodám, že si po promoci zvýšil odbornost atestacemi prvního a druhého stupně z vnitřního a všeobecného lékařství. Pan doktor Zdeněk Pokorný. Po promoci nastoupil na chirurgické oddělení nemocnice Znojmo, kde absolvoval atestaci z chirurgie prvního a druhého stupně a věnoval se všeobecné a cévní chirurgii. Paní doktorka Vladislava Porvisová. Prvním pracovištěm byl Jeseník, konkrétně dětské oddělení tamní nemocnice. Po práci obvodní lékařky v Javorníku se v roce 1993 rozhodla pro založení soukromé praxe, kterou na plný úvazek provozovala 20 let. Paní doktorka Zuzana Procházková. Na brněnskou lékařskou fakultu následovala svého otce, pana doktora Františka Šťastného, který promoval v roce 1939. Po promoci zamířila na kožní oddělení nemocnice Havlíčkův Brod, působila však také na ambulancích v Chotěboři a v Leči nad Sázavou. Pan doktor Jan Roubalík.
Svou kariéru začal na interním oddělení krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně, kde složil dvě atestace z interního lékařství a také tu z gastroenterologie. Paní doktorka Milada Sárová. Po absolutoriu se vrhla do světa lázeňství, jemuž se začala věnovat v jednom z jeho center, a to v Karlových Varech. Potkat ji tam můžeme stále jako primářku z Pavelne z hotelu Prezident. Pan doktor Milan Sedmihradský. Po odpromování s vyznamenáním zamířil doktor Sedmihradský na interní oddělení okresní nemocnice v Novém Městě na Moravě. Po atestaci z interního lékařství v roce 1978 se přesunul do Tábora, kde pracoval na OUNZ jako vedoucí lékař posudkového oddělení. Paní doktorka Věra Sládková. Úspěšná promoce a následně atestace předurčily doktorce Sládkové kariéru v oboru gynekologie a porodnictví, jemuž se věnuje dosud. Ve svém životopise může uvést nemocnice Výhlavě a Mostišti nebo ambulanci ve Velkém Meziříčí. Paní doktorka Helena Slivová. Do roku 1981 pracovala na oční klinice v Bratislavě, odkud se přesunula na oční oddělení nemocnice Rimavské Sobotě, kde do konce 90. let zastávala funkci primářky. Paní doktorka Jaroslava Stejskalová. Celý život pracuje jako praktická lékařka, pro což se dle svých slov rozhodla, aby mohla trávit více času s rodinou. Hned po promoci se jí totiž narodili dva kluci, dvojčata. Není bez zajímavosti, že dvojčata, v tomto případě holčičky, se narodila její nástupkyni, která v září 24 definitivně přechála své místo. Paní doktorka Alena Striová. Po úspěšně dokončených studiích zůstala paní doktorka Striová věrná Brnu. Začínala zde na třetí interní klinice, po specializaci z vnitřního lékařství přešla do ambulantní sféry. Paní doktorka Alena Supová. Po promoci nastoupila na dětské oddělení nemocnice Hranice. Po úspěšné atestaci a mateřských povinnostech pracovala jako praktická dětská lékařka primární péče. Paní doktorka Hana Svačinová není. Dodám, že celý svůj profesní život spojila s vnitřním lékařstvím. Pan doktor Petr Svoboda. Ani ten není. Po 13 letech strávených v okresní nemocnici je v okresní nemocnici v Bruntále a pak přesídlil do Brna, kde začal pracovat jako primář třetí interní kliniky. Pan doktor Zdeněk Tušer. Po promoci pracoval jako gynekolog v nemocnici ve Znojmě. Potřeba onkologické léčby ho však přivedla k atestacím z radioterapie prvního a druhého stupně, aby ve znojemské nemocnici vybudoval onkologické oddělení, včetně ozařovacího přístroje. Paní doktorka Jana Tušerová. Své první pracovní příležitosti se doktorka Tušerová chopila na dětském oddělení znojemské nemocnice. Po atestaci se stala obvodní pediatričkou, působící kromě Znojma také ve Vranově nad Dyjí. Pan doktor Jan Vlach. Po absolutoriu doktor Vlach nastoupil na chirurgické oddělení nemocnice v Boskovicích. Chirurgie ho však později zavedla do nemocnice Bruntál, kde se stal v roce 1996 i primářem. Paní doktorka
Pavla Vokřínková. Prvním místem paní doktorky byla pozice sekundárního lékaře na 3. interní klinice fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně. Tam se jí podařilo úspěšně složit atestaci z interního lékařství a o pár let později i atestaci z všeobecného lékařství. Paní doktorka Nadežda Volková. Po promoci nastoupila na první interní kliniku fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně, kde složila i atestační zkoušku z vnitřního lékařství. Během praxe ambulantní lékařky interního oddělení fakultní nemocnice Brno složila atestaci 2. stupně a přestoupila na ambulanci první interní kardiologické kliniky. Paní doktorka Miroslava Ciglerová. Stále pracuje jako praktická lékařka ve Zlíně. Řadu let působila na postu okresní zástupkyně Sdružení praktických lékařů a jako školitelka vychovávala své budoucí kolegy. Pan doktor František Zlámal. Sám uvádí, celý profesní život jsem byl praktický zubní lékař a byl to krásný čas. Pan doktor Miroslav Žalman. Přestože se pan doktor Žalman toužil stát ortopedem, osud ho zavál na oddělení ORL do Kroměříže. Postupně pracoval jako sekundář, ambulantní lékař a nakonec i primář. Paní doktorka Ivana Žitková. Po promoci nastoupila v nemocnici Frýdek Místek. Atestovala se v roce 1982 z všeobecného lékařství a řadu let pracovala jako praktická lékařka. Pan doktor Vladimír Šibor. Celoživotně se věnuje chirurgii. A poslední si pro svůj pamětní list přijde paní doktorka Miroslava Šuláková. Jejím oborem je celoživotně pediatrie a dětská alergologie. Paní doktorce bude pamětní list předán odpoledne. Obálku už má. Paní doktorka je o tom zpravena už od začátku ceremonie. Děkuji, pane děkane, děkuji, paní proděkanko. Pamětní listy byly rozdány a ještě než se rozloučíme, tak chci připomenout, že následuje krátká pauza ve foaje, kde se můžete občerstvit, nabrat síly a ve 12:15 vyrazit na prohlídku SIMu. Průvodci si vás samozřejmě vyzvednou a provedou vás po kampusu. Ti z vás, kteří nechtějí, vy můžete rovnou zamířit do KUKu, který už je otevřený. Tam vás čeká nejenom výstava děl našich studentů nebo výstava ke 105. výročí založení Masarykovy univerzity či lékařské fakulty, ale také tam na vás čekají na stáncích členové studentských spolků nebo univerzity 3. věku. Nicméně program v KUKu začíná ve 14:00. Tam se na vás budu společně s ostatními těšit. Čeká nás nejenom přednáška pana profesora Duška, ale také cimbálová muzika. No a samozřejmě slavit budeme až do rána. Nyní, drazí absolventi, pojďme se rozloučit stylově studentskou hymnou Gaudeamus igitur.
krásné poledne. Já ještě než se úplně rozejdeme, dovolte mi, abych poděkoval panu rektorovi, že mezi nás zavítal. Děkuju, že jste s námi absolvovala tuto krásnou atmosféru a přeji vám, ať se potkáváme celý den v dobrém a ať můžeme znovu se vrátit k našim kořenům a ke kořenům Masarykovy univerzity. Krásný den.